dostat se té vodě. A to je zase telefon. Mapa. Tady. Jo. Na round 17, ale to musíš jít pěšky. Po levé straně. Tady? Ne, to je pravá strana. Nahoru a doleva. Kde jsem? Doleva. Kde jsem? To je doprava, doleva. Doleva! Já se zmizla, ty jsi mi zavrčil. Ne, to nejde za. Vidíš? Já počul tu. Nahoru a doleva. Já počul tu. No, však běž. Kam jdeš? Běž, Ani. To nejde. Však jdeš dobře, co děláš? Já tu nejsem vůbec. Jsi tam, jenom musíš za bráškou jít. Zaplatit. Se zaplatil. Do dalšího místa. Běž. Dobrý den, čuváči. Hej, Dobrý. hej, jsi normální? Tam zůstaneš. Jo, goodbye. Do vody nemůžeš, Aňu. Chceš se tam dostat na kamenu? Moje ruka. No třeba objevíš Ivy. Jo, Tady se dá chytit Ivy. jo, teď jo hledám. Musíš do travy, ale. Hej, počkej. Hledám Ivy. Neše, mami. Tam stojíš, nevidíš? Tady na ně, že se objevil. To nevadí, tak chytej. Fia. Můžete oba, přestaň. Ne, Fia. Proč je to chytvá? Jak jsi ho chytla? Dívej, to jsi hodila ty? Ne. A to mám začínat já. Chytat můžete oba dva, máte se střídat. Ani nahoru jdi za bráškou, ne dolů. Co jsem něco objevil. A on... Co je? Třeba, no, Však teď tam máš. Ne, ty jsi chytal minule, teď ona. Ačko, Nechytal. chytal jsi toho. Já jsem ho nechytal. Ty jsi chytnul toho. Ale nechytal. Ježíši, ty jsi chytil toho ratatu. A teď můžeš ty.